Ahoj, já vás vítám u dalšího videa, nebo respektive u prvního videa. Tentokrát je to ze hry, jak můžeme vidět, je to hra Happy Wheels. I když je na tuto hru hodně videí, tak jsem se rozhodl, že i tak něco natočím, protože tahle hra je určitě hodně zábavná. A no, abych to zkusil, protože já jsem tuhle hru, abych řekl popravdě, hrál jen párkrát, že jo, to je jen taková ta kravina, kde se skáče, tak tohle určitě nechcem. Takže tak jdeme na to, tady tohle. Já doufám, že až nahoru. Ale, moment. Jeď! Počkej, tak. Dáme to znova. Počkej, takže. Tak. Dobře, já myslím, že tenhle level bude trošku jinčí, ale takhle. A možná půjde. Zabili jsme Timíka. Pojď. Kopeček. Hej, bacha. Stoj. Naše helma. Co mám dělat? No tohle byla určitě jedna z nejhorších map, co jsem vůbec hrál, jako, popravdě. Tak jo, pojď. Já doufám, že narazím nějakou dobrou, dal jsem si to podle ratingu. A... Čaruj. Tu hru znám. Už jsem hrál na PlayStation. To je dobrá hra. Akorát, že jsem ji nikdy nějak moc nejel. Hrál jsem to ještě kdysi na PlayStationu 1. Hele, počkej, tady... Jak se to tu... Tady, jo, můžu... Popravdě moc anglicky neumím, takže to si budete muset asi... Tak, jdem nahoru. Vlez tam! Co to bylo? Něco CTRL. Co děláme zrníkem? Nic neděláme zrníkem. ZD efekt. Jaký efekt? Já to neznám. Titan. Super. Tak, pojď. Ten druhý. Lez tam! Dáme salto mortale. Juhu. Jo, ještě jsem vám chtěl říct, že nevím, jak to video bude, jestli nebude třeba posunutý zvuk. Stoj. Nahoru, CTRL, dobré. Jestli ten zvuk třeba nebude posunutý, protože nahrávám přes Audacity zvuk. Tak pojď! Já jsem dobrý. Poletím. Jež! Rovně. Tak. Vylez. CTRL. Počkej, to jsou nějaké komba. Nahoru CTRL, CTRL. Takhle. Jako jo, toto. Kdybych jen věděl, jak to tam bylo. Jsem dobrý. Salto mortale. Ještě? Stop. A jdeme rovně. To nám to nemůže chodit normálně, to je úplně retardované. Pojď. A ultraskok. No. Nevím sice, jestli jsem tu měl jít, ale... Ano, myslím, že to... Jeď! No je možné, že jsem tu ani jít nemohl, protože tu je neviditelná zeď. Počkej, tak jak to... Musíme nějak letět? Tak dáme zpátečku. Já si to uberu na sluchátka, bo mi to řve. Moment, co to bylo?
Ultra jump. Já jsem chtěl raket rovně, ale tak. Tak jo. A. Ne. Teď vystřel. Až teď. On to má neumí. Dáme silný level, bo jsme tady mohli být trošku dlouho. Tady třeba tenhle level. Já jsem se dělal. Jo, tady mám vlastně 5 minut, nahráváme už. Zhruba. Čekaj, jak to bylo? Ctrl? Ne. Shift? Ne, to vlastně mezerník se skákal. Jo. Justin Bieber. Aha. Jo. To je to blbé skákání. Hele. Ale moje srdce tam spadlo. Nevadí. Tak pojď. Tohle nebudu komentovat vůbec, to se nestalo. Tak, skok. Ne. Dáme dál. A pojď, salto, trošku do boku, ještě. Oh yeah. Tak jo, dáme si další level. Co tu máme dál, zombie, to číst nebudu. Tak jo, načti. Doufám, že bude dobrá grafika. Načti. Hele, ještě. Bum. Tak jo, tak jdeme trošku dozadu. Máme takovou sexy. Ale už mám pistol. Nebo jsme měli celou dobu? Tak jo, jedeme rovně. Ustřelím ti palicu. Palicu ti ustřelím. Dobře, tak jdeme dozadu. Double tap. Tak jo, jdeme. Aha jo, to jsou schody. Já si měl podívat, no. Tak, tady. A tady 2. Skok. Jo. Němčouří! Haha. Jak se rozplastl, viděli jste to? Jeď! Skoč! A na hlavu, no vlastně nemá hlavu. To nevadí. Tady něco bylo napsané, něco double bubble. No to je jedno. Jedeme! Zabijte toho Němčoura. Jsem jako střelil, jo? No nic, no. Tak jo. Extra jump. Ulomu aspoň nohu nebo něco. Tak ne, no. Dobře, tak jdeme. Tady bude jump. A... to byl headshot. Tak jo. Tak, dobrý. Jen jsem si dal vypnout frapsík. Aha, já mám, počkej, co mám udělat? Jo, už to funguje, dobře, to nechtělo jet rovně. Tak jo, jedeme. Aha, jo, já jsem si měl plamenomet. To jsem udělal, aha. Škoda, že z toho nemůžu střílet, můžu střílet? Já jsem retard. Tak se tam doplazím. No. Dáme si další mapu. Jedem něco vražedného, někdo, kde se zabíjí a tady něco Teveran. To bude určitě zabíjačná. Tak jo, jdeme. O, to bude sranda. No, dobře. Takže dáme si Ctrl. Jď první. Au, začal. Dobře. Jedem. Už nebudou žádné strandy. Ale týmík tam dojel. Dobře. Tenhle level dám. Ale dobře, chtěl jsem se zbavit týmíka. Stop. A jedeme. To je hajzl. Že se to? On mi normálně zhodil moje melouny. Tak jo, jedem. Mám si hlavu. Tak jo. Já jsem byl na takové hry vždycky trošku levej, takže když to tady budu takhle
dělat. Proč nemůžu změnit charakter? Radši bych si změnil charakter. Ne, tak ne. Dobře, já se chci zbavit té posrané sedačky, která je strašně zbytečná, takže vyhodíme týmka. A pojedeme přes melouny. A teď přes tohle. Jo. Teď přes televizi. Znova. A skok. Ale další misi. A něco ze Sword. Tady budeme házet něco, určitě. To mám rád. Jen bych se musel trefit, že? Double kill. Tak, zabili jsme Justina a super něco. Aha, ne, to je asi to jsem já, když ho zabiju. No, to děcko si necháme asi nakonec, protože jak předpokládám, tak ho... Dobře, to se mi nepovedlo. Takže jo, teď sejmeme Justina! A hodíme ho... Ne, dobře, chtěl jsem ho hodit za sebe. Dobře, zabijeme Nuba. Hodíme to dozadu. Hoď to dopředu. Nepadej, ty nožíky chcou spadnout. Tak jo, teď se mi to povede. Dobře, Nub další a... My jsme to sekli. Vidíte to tady. Tak jo, dáme to znova ještě. Naposled. A hop. Dobře, to byl nepoveden. Jsem se jako ne, no dobře. Řekněme, že jsem... No. Super, dali jsme super. Tolik jsem toho brát nechtěl vůbec. Dobře, takže teď musíme zabít ninju. Tak to jsem vůbec nevěděl, že ho vůbec killnu. A teď tohle baby. Takže, baby. Dobře, takže ne. A můžu tohle vůbec vzít? Tak pojď. Trošku dolů, počkej, musíme se trošku vytancovat. Ruce dolů, chytnem se. Kdybych z toho vylez sám, to by bylo možná dobré. Pojď. Dobře, tak to dáme dozadu, pusto. Dobře, řekněme, že jsme to projeli. Takže máme první, jo. Tak další něco. Hello. Chcípni. Dobře, tak nic. Chcípni. Dostal to na penách, Himasa. Tak jo, jdem další. Máme to 13 minut, hele. Tohle by mělo být trošku víc. Sakra, já jsem to vlastně posunul. Oh my god. Počkej, nahoru. Tak, já doufám, že jste to všechno viděli. Nevím, když jsem to vůbec posunul. Tak jo, jdem další. Tak jo. Run, Diddy, run! No. Tím pojď. A dá se tohle vůbec projet? Mě nikdy tady tohle nešlo. Tak jo, pojď. Dozadu. Ne, ještě trošku. To dáme. Jump. Pojď. To je fér. Týmčo, jsi první. To je nefér. Dětkové mě zhodili. Tak jo, pojď ty, který zvoní mobil. Co to je za dementa, on tam normálně stojí a levituje. To není Chris Angel. Pojď. Jo, cíl. Dobře, ještě jednou, naposled. Teď už to dám. Teď už se nám to cítím. Dobře, dali jsme další kolo. Ujuchu. Něco dalšího? Dobře, impossible, něco. Tak jo. Aha. Tak jo, tak nám ještě jednou, tohle mě baví. Tohle to je masakr. Dobře, teď jsem neprojel ani to nejvíc easy, co to vůbec je. Tak jo, pojď. Dobře, zase jsem to neprojel.
Povíli se ty salta, to jsem tam udělal, já jsem jenom akrobat. Tak jo, musíme to udělat salto a nesmíme si nechat urvat hlavu, protože by to ještě tak nešlo. Týmíku, pojď první. Jo, to bylo strašně moc chytré, že? Dobře, tak jo, tak pojďme ještě jednou. Jak se mi může normálně rozbít hlava, když jedu moje po těch kolech? Tak ne. Něco, kill, něco. Ne, to jsou nejlepší levely tohle. Wow. Oh yeah. Ne, já jsem se nechtěl napíchnout, tak dáme ještě jedno, to je sranda. OP rozdrtím. Sledujte. Ultra! Jsem se zabil, znova. Pojď. A hod. Zase mi to urvalo hlavu, dáme si to ještě jednou. A možná bych to potom i ukončil, i když tady tohle v tomhle videu. Bylo možná nic moc. Nevím. Epic Wheels hraju po delší době. Tak ještě naposled. A možná si pak dám ještě nějakou jednu mapku a ukončím to. Tak jo, dobře, řekněme, že jsem to vyhrál. No vlastně vyhrál jsem to asi 5krát za sebou. Tak něco dobrého. Tady něco Slenderman, doufám, že to nebude nějaká kravina. Place, zerník, a nahoru. Tak jo, ale už jdu. Což pustíme zerník. Tak jo, tak nejdu. Tak to je vymakané. Jen kdyby to šlo rychleji, že? Aha, já to musím držet, já jsem to mačkal. No, tak jde poznat moje IQ na tom. Tak jo, jdeme. První papírek. Samozřejmě Slendra si tady s váma chci taky potom zahrát. Ale až se nějak na to přizpůsobím, protože já nemám rád moc, nemám v oblibě takové hry. A další papírek asi je a za chvilku nás něco lekne. Tohle jsem myslel. To bych lepší atmosféru. Ale další papír. Tak se má jako kaka. Ne, já si dělám srandu, protože zase nevím proč. Pojď. Nabil. Blok. Tak není nic moc, to je taková nuda to je. Tak další papír. Super, zase jsem se strašně lekl. By mohl být poslední, jsme vzali takhle. Ale, nachází mi baterky. Zase jsem se lekl. Tak, pojď. Poslední papír, řeby. Dobře, tak ne. Ježiš. Toilet. Tu se vysraz. Oh God! Save me! Hej, ale pozor mě, já se dávám od. Stoj. Fap. No, když mi to přijde trošku nelogické, když tam někdo je. Mám pistol. Mám shotgunu. Se bych měl číst si ty ulky, tam jsou napsané. Hoho. Vyhráli jsme. Zabili jsme Slendra, my jsme ho zabili. Zabili jsme Slendra. Lala, ty vole, 3 minuty jsem to hrál. Dobře, takže já bych se s vámi tímto chtěl ukončit, takže já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát like a odběr a úplně všechno rozeslat to kamarádům. A já se s vámi pro dnešek loučím a uvidíme se u dalšího videa, takže se mějte a čau. Hello.